Jdem. Tak jen takhle. Na tuhle ruku, jo. Jedou to, no. Tak jen tam, jak oni jedou. Trošku se nadjedem a vezmeme to rychlostí. Tam nevidíme, co tam je, co? To zkusíme to tady, takhle. Nebo tamhle to si... Tam, jo. Slyšeli to? Holky šikovný. Přímo. Jo, nevím tohle. Co, dáme vracáka? Co? Tak jdem. Tam udělaj, ne? Tak jdem. Počkej, se nám tam cpou do toho. Že tam zaseknou holky asi, ne? Jdem. Než tam jde někdo asi jiný. Dobrý. On byl šutr, viď? No je to nás tam jako hralo. My jsme dostali sprchu a pak... No, dobrý. No. Tam na pláž.